Dobrý večer, dámy a pánové, vážení investoři, přátelé. Vždycky mi tady dělá trošku problém zapnout mikrofon. Takže se chci zároveň zeptat, jestli slyšíte a vidíte, jestli je všechno v pořádku, jestli je to dost nahlas, jak jste na tom. Ano, všechno OK, výborně. Takže ještě jednou vás vítám. Dáme si zase takový zahřívací kolečko, než se přihlásí ostatní. Budeme dneska mluvit o té nejhlavnější události, která se stala v minulém týdnu. To vidíte teďka na obrazovce. Budeme mluvit o naší akci 50 dní, budeme mluvit o naší konferenci připravované. Budeme mluvit o tom, co nás čeká, jaká je naše budoucnost Skyway. Budeme mluvit o trošku o white paperu, bílé knize. Takže vás čeká příjemný večer. Ještě jednou všechny moc zdravím. Buďte vítáni u obrazovek. Jsem rád, že věnujete čas technologii Skyway, informacím kolem technologie Skyway a hlavně naší budoucnosti. Takže pojďme do toho, možná ještě minutku, kolik máme, no dvě minutky už uplynuly. Já bych na začátek chtěl říct jednu velkou, úžasnou věc, která se podařila. Vidíte na obrázku Igora Lučeviče, já ho i vítám i u obrazovek, protože se připojil před chvilkou, pozdravili jsme se. Vidíte v pořadí druhé zprávy, které moderuje Igor, s tím, že musím říct, že ta příprava a to všechno, co tomu předcházelo, mu dalo zabrat, trošku jsme mu v tom pomáhali, alespoň podporou nebo různými žádostmi. Takže nakonec se to podařilo, Igor moderuje. Igor není rodilý ani Slovák, ani Čech, musím říct. Igor žije v Moskvě, pochází z Moskvy, takže klobouk dolů nad tím, jak velmi precizně a výstižně se vyjadřuje. Pokud budeme mluvit o jeho přízvuku, tak samozřejmě nebude nikdy dokonalý jako u nikoho z nás, kdo se učíme cizí jazyk. Ale je důležité, velmi důležité, že máme každý týden zprávy v našem rodném jazyce. A já teďka řeknu, musím trošku s úsměvem, je to jazyk československý, takže myslím si, že tomu jazyku všichni rozumíme. Takže ještě jednou moc děkuji Igorovi za jeho odvahu, za to, že se postavil před obrazovky a za to, že si na sebe vzal tenhle úkol. Není to jednoduchý, každý týden se připravovat na zprávy a potom je moderovat, ale pro nás to je velmi zásadní, protože my samozřejmě informace potřebujeme a jak víte, snažíme se informovat naše investory všemi možnými dostupnými prostředky, ať to jsou webináře, ať to jsou veřejné prezentace, ať to jsou konference a eventy a tak dále. My děláme v průměru v České republice 14 až 16 až 18 někdy akcí, veřejných akcí a pokud nám do toho zapadnou československy mluvící zprávy týdenní, tak to je prostě úžasný. A myslím si, že ještě tady u toho chvilku zůstanu. Myslím si, že ty informace jsou velmi zásadní, velmi důležité, protože já, když komunikuji s investory, tak je velmi, velmi zásadní ta informovanost u nich, pokud mluvím s někým, kdo informovaný není, tak většinou to není příjemný rozhovor.
Jo, většinou to je o tom, kdy půjdeme na burzu a já jsem vstoupil před 2, 3 lety a nic, a kde nic tu nic, protože mi na začátku někdo nasliboval, že za půl roku bude hotovo, za půl roku budu já nevím, milionář a kde nic tu nic. Ale pokud ten člověk má informace a zjišťuje, co se děje, jak to všechno se naplňuje, jakým úžasným tempem jdeme dopředu, jak se to prostě všechno daří od prvního rýpnutí v ekotechnoparku až vlastně podnes, kdy za chvilku vám představím první trať v Šarže. Takže to všechno je prostě závislé na tom, aby jsme měli včas a kvalitní zprávy, prostě včas zprávy v té správné kvalitě. Takže ještě jednou děkuji Igorovi a smekám před ním. Já jsem měl něco jsem Igorovi poslal z toho, mnoho pozitivních reakcí, snad jenom jedna jediná byla taková rozporuplná, jedna jediná, musím říct, a ani ne z Čech, ale ze Slovenska, ale drtivá většina, desítky pozitivních reakcí prostě na to, že máme zprávy v československém jazyce, nebo respektive v českém jazyce, takže děkujeme, Igore. Pojďme dál. Tady vidíte tu hlavní a zásadní událost, na kterou jsme všichni čekali, která se očekává už v podstatě od prosince 2017, řekněme. Já to jen trošku zrekapituluju. V prosinci 2017 se rozhodlo, že se budeme realizovat, nebo že se budou realizovat Skyway technologie, Skyway tratě ve Spojených arabských emirátech. V dubnu 2018 se podepsaly zásadní smlouvy, začalo se projektovat, připravovat stavba, výstavba. V září se položil první nebo základní kámen, znáte to video, ty fotky, když pan Unický má tu lopatu v rukách. Takže září 2018 a my jsme dneska říjen 2019 a máme první trať hotovou, zprovozněnou. Vidíte tady, já to posunu dál, ne. Jo, tady. Vidíte tady toho slavnostního zahájení se účastnil jeho výsos šejk Sultán Bil Mohamed Al-Qasimi, člen nejvyšší rady a vládce Šarže. Zúčastnili se ho další a další představitelé. Já se ještě vrátím. Byli tady i představitelé americké univerzity a samozřejmě všichni vysocí úředníci, kteří rozhodují o dění v Šarže. Tady vidíte tu malou recepci, která se konala na střeše našeho dřevěného domu. To všechno v podstatě svědčí o tom, že máme zelenou v Šarže a zelenou ve Spojených arabských emirátech. To znamená, zprovoznění první tratě, jak avizoval pan Junický už na loňském Ecofestu, já už jsem trošku dál, už jsem v příští roce, ale na loňském Ecofestu pan Junický avizoval, že jakmile se zprovozní první trať, to znamená, a vyzkouší všechno, co je potřebné vyzkoušet. Takže máme otevřenou celou arabsky mluvící oblast, to znamená hlavně Spojené arabské emiráty, ale jak sám jsem nedávno si na vlastní kůži vyzkoušel, protože jsem měl nějaké kontakty do Ománu přes náš senát, přes jedno z našich poslanců, který je předseda spolku pro přátelství s Ománem.
tak jsem v podstatě narazil, protože zájmy Spojených arabských emirátů sahají až do Ománu, ale nejenom do Ománu, ale do všech arabsky mluvících zemí a řekněme, můžu to tady asi říct, i do Indie. To znamená, že oni chtějí pomoci financovat všechno, co se bude kompletní výstavbu v těchto zemích, které se jmenoval. To znamená ve Spojených arabských emirátech, Ománu a tak dále, v těch arabských mluvících zemích, jak jsem říkal. Takže to je velmi a velmi slavnostní okamžik, velmi velký předěl v historii Skyway. Myslím si, že těch předělů už jsme zažili tolik, že prostě mě z toho to všechno, co máme už za sebou, evokuje jednu stálou radost. Já když to ještě jednou připomenu, ještě v oku zpátky, když se nám to 29. listopadu 2016 poprvé rozjelo, potom certifikace a tak dále, to všechno. Dneska máme 11 vozidel, většinu z nich certifikovaných, všechno připravené k distribuci. Máme postavenou další halu v Minsku, další výrobní halu, která by měla vyzásobovat první projekty, ale samozřejmě že se tímhle okamžikem i rozvíjí další možnosti, další plánované aktivity, jako je výstavba výrobní kapacity ve Spojených arabských emirátech. A nejenom výrobní kapacity samozřejmě, ale všech dalších tratích, jenom tady ve Spojených v Šarže, tady na tom našem zkušebním poligonu, já to tady trošku překlikám, tady vidíte, co se plánuje, tohle je trať, která v současné době je v provozu, přičemž se připravují další tři tratě, těžká nákladní, kontejnerová trať a dvě osobní. Vidíte, tady vidíte tu budovu showroomu na střeše, které jsou, je ta malá recepce, kterou jsem před chvilkou ukazoval. Takže jsou to plány úžasné, veliké. To, co jste viděli, nebo si pamatujete alespoň z fotek, z videí v Marina Gorce, to je v podstatě taková ochutnávka k tomu, co nás čeká v Emirátech a v Šarže. Víte, že v Abu Dhabi se připravuje další výstavba vysokorychlostní trati. Máme tam současně 25 km připraveno pro výstavbu. Ty pozemky jsou, jak jsem říkal, připravené, takže se projektuje a čeká nás výstavba. To už nebude zkušební polygon, ale ta trať bude navazovat na další tratě. Jakmile se to vyzkouší, odcertifikuje, tak se staví dál a v podstatě celá ta spojnice přes Spojené arabské emiráty se bude budovat dál. Ale já bych tady v tuhle chvíli chtěl říct, co to znamená. Já jsem si našel nějaké textové zprávy. Já vám dám trošku takový malý návod, jak to hledat. Když si dáte například do vyhledávače do Google, když si napíšete Skyway Green Tech, anebo SkyPods, tak vám tam prostě vyjede množství článků, zpráv, videí. A to už nejsou ideální zprávy ani texty, které tvoří skupina společností Skyway, ale jsou to zprávy ze sdělovacích prostředků, jak místních, tak světových. Takže to, na co jsme všichni čekali, že jak se pořád investoři nebo někteří investoři ptají, já jsem o tom ještě nic neslyšel, nikde jsem o tom nečet, dokonce teďka nedávno se mi někdo ptal, kdy se o tom bude psát v České republice, no tak to uvidíme, ale víte co, tady v těch našich sdělovacích prostředcích se spíš dozvím, kdy,
kdy chcípnul sousedový pes, ale ne prostě něco zásadního, co se ve světě děje. Takže množství a množství zpráv mi vyjelo. Já jsem si to nechal Googlem přeložit, což můžete samozřejmě vy všichni taky. Já bych z toho možná něco přečet, teď nevím co. No například, že úředníci vlády šarže informovali šejka o nejnovějším vývoji a nejmodernějších technologiích použitých projektu. Byl svědkem experimentální fáze Unicar a zahájení, tady se píše, že zahájení se účastnili členové vědeckých výzkumných center inteligentní dopravy na světě. To znamená, že tam byli přítomni i světoví lídři nebo vědečtí představitelé vědy. Já bych tady chtěl možná připomenout i to, co říkal František ve svém webináři, že není to dlouho, co vědecký svět nepřijímal pana Anatole Junického, nepřijímal jeho myšlenky a někteří proti tomu dokonce bojovali. Ale ten velký zlom nastal, myslím, v prosinci 2018, kdy pan Junický měl ten slavný projev na dopravní univerzitě v Moskvě a kdy podepsal dohodu a memorandum s děkanátem zmíněné univerzity. Ale dneska, jak vidíte, já to tam ještě dám zpátky, protože to stojí za to se na to podívat, jak vidíte, představitelé té nejprestižnější světové univerzity, americké univerzity v Šarže, přičemž Šarže je, co týče vědeckého výzkumu, velmi, velmi citovaná, nebo to místo a ty univerzity, které jsou tady, jsou velmi významné ve světovém měřítku, takže je velmi, velmi dobře, že se představitelé těchto univerzit tady účastnili a že všechno viděli a že v podstatě jsou na naší straně, nebo že svět přijímá tu technologii už tak, jak to je, že prostě svět přijímá novou technologii, která přichází, že svět už si, řekněme, nedovolí zpochybnit, myslím, vědecký svět a i politický svět. A musím tady říct, že i naši politici, ale ještě několik týdnů nebo možná několik málo měsíců před touto událostí, na kterou jsme my všichni čekali, tak už jsem zaznamenal zájem našich politiků. Já mám, měl jsem schůzku s ministrem dopravy, měl jsem schůzku s generálním ředitelem Českých železnic, velmi plodnou schůzku, ta spolupráce se rozvíjí. Mám za chvilku řeknu v souvislosti s tím, co budu číst nebo vyprávět z white paperu, tak tam tu souvislost uvidíte nebo i připomenu, jaké nabídky máme tady v České republice vůči technologii Skyway nebo pro realizaci technologie Skyway. Takže jak říkám, dějí se věci, velké věci po celém světě a to zásadní je vlastně, nebo to nejzásadnější, co vlastně podporuje světové mínění a mínění politiků a vědců, je ta skutečnost, že to opravdu jezdí a že už to jezdí velmi dlouho. Pokud mluvíme o Marinagorce nebo o Bělorusku, ale že to jezdí i v těch nejnáročnějších podmínkách, jako jsou Spojené arabské emiráty, kde ty teploty vystupují až na 60 stupňů nebo víc než 50, hodně přes
pardon, hodně přes 50 stupňů, a kde je vlhkost, písek, jemný písek. A když jsme tam byli, když jsme poslouchali projev pana Anatolie Jemnického tady přímo v našem parku, tak já jsem měl písek prostě nejenom v botách, ale i vevnitř v ponožkách, to znamená skrz ponožky. Ten písek je tak jemný, že prostě ho máte všude. A to stačí chvilku tam chodit. Takže v těch těžkých, náročných podmínkách náš unikár se etabluje, jezdí a bude jezdit a vidíte, že se všechno daří tak, jak se má. Pojďme dál. Takže tady vidíte tu trasu zblízka, tu 700 metrovou trasu, tak jak se tvoří, tak jak zatím terénní úpravy samozřejmě nejsou hotové, ale a jak říkal pan Junický, tady všude bude zeleň. Samozřejmě, že i na střechách bude zeleň, no, i na střechách toho našeho domu, kde já jenom připomenu, je to budoucí kancelář showroomu, tady jak ukazuje šipka, jestli vidíte, to tam možná není tak úplně dobře vidět. Je to ten první dům, který byl postaven v Šarže na našem testovacím úseku, nebo pardon, v našem inovativním centru. Je to dřevěný dům a je to dům, který bez klimatizace bude hostit všechny ty významné objednavatele naší technologie bez toho, aby tam teplota překročila 25 stupňů. Takže ještě jednou bez klimatizace, uvnitř 24-25 stupňů. To jsou zatím první skutečnosti, které se podařily v Šarže a které vlastně připravují další raketový start. Pokud budu mluvit o světovém tisku, a už jsem o něm mluvil, jak jsem říkal, zkuste si to vygooglovat, je to velmi významné, velmi dobrý pocit, když do dneška jsme vlastně četli jenom zprávy, kterými autorem byla skupina společnosti Skyway, ale dneska, když můžeme číst zprávy z nezávislého tisku, tak je to velmi, velmi příjemné. Tady ještě přečtu snad jednu větu ze světového tisku, že odhaduje se, že do roku 2050 bude ve městech žít více než 70% světové populace. Můžete si představit to, co se bude dít v těch městech. Dneska už prostě se tam nedá projet. Já řeknu jednu svoji malou zkušenost, nechci říct krátkou, ale malou zkušenost, protože krátká nebyla. Já jsem jel v Brně z Vaňkovky, ze střechy Vaňkovky, z parkoviště, 1,5 kilometru do prostoru, kde máme veřejné prezentace, nebo 1,7 kilometru zhruba, a já jsem to jel hodinu a čtvrt. To znamená skoro 80, 70, 75 minut. Takže to je ta situace ve městech a jedním takovým způsobem, který to bude řešit, je závěsný monorail systém lanovek. Vidíte, jak se světový tisk ještě neumí vyjadřovat odborně, protože oni na to nemají název. Takže závěsný monorail systém je to rychlý, obratný a efektivní způsob dopravy, který vyhovuje požadavkům metropolí 21. století. Takhle píše světový tisk, současný světový tisk o naší technologii Skyway. Píše dál, že v brzké době 15-kilometrový projekt, který má 21 stanic s kapacitou pro tranzit o 8400 cestujících za hodinu na jeden směr, který má spojovat dubajské finanční centrum s business centrem a projíždí ulicí Štěstí, Cash. Takže to se všechno připravuje, už nebudu číst dál. Opravdu dejte si ten čas, kdo máte chuť a přečtěte si pár těch tiskových zpráv. Je to úžasné a naplňující.
Pojďme dál. Co tady mám dál? Jo, tak tohle je ten 15-kilometrový úsek, tak jak jsem o tom mluvil. Vidíte, že by měl propojovat to, co jsem říkal, business centrum s finančním centrem podél dubajského metra. Víte, že dubajské metro je v podstatě špička dopravní technologie, světové dopravní technologie, to autonomní systém. No a jak vidíte, při stejné přepravní kapacitě, minimálně stejné přepravní kapacitě, vidíte, že je to nesrovnatelně levnější, ale také rychlejší systém a samozřejmě ekologičtější a jednodušší a řekněme lehčí, řekněme i vizuálně přijatelnější pro jakékoliv město, myslím moderní město. Samozřejmě, že v historickém centru Prahy, jak jsem teďka na jednání na ministerstvu dopravy si to samozřejmě musel vyslechnout, takže v historickém centru Prahy je to velmi problematické, ale to neznamená, že například z Davids na letiště už by se o tom prostě nedalo uvažovat. A pokud už jsem na tohle téma začal mluvit, tak je to o tom, že ten přestup z metra, třeba v Davicích nebo kdekoliv jinde, myslím na Kulaťáku, přestup z metra na naší technologie, do naší technologie nebo do našeho unicaru nebo unibusu může být velice jednoduchý. Tam jsou pojízdné schody nebo výtah a je to jenom o tom, že to nejede, třeba ten výtah nejede jedno patro, ale dvě patra. Takže velmi jednoduše si prostě přestoupíme a jedeme dál velmi rychle. Jedeme 150 km hodině na letiště prostě pár minut a s tou přepravní kapacitou, která nezatíží ulice, nezatíží, víte, že tam zatím jezdí jen autobusy, že to není tak úplně jednoduché, přes ty semafory a přes tu dopravní situaci, která se tam tvoří ve špičkách. Takže to všechno je dnes otevřeno, všechno je k jednání, já se pak k tomu ještě vrátím. Takže tady bych chtěl skončit s těmi hlavními novinkami, které se ve Skyvě udály. Mluvil jsem i o krátké budoucnosti, mluvil jsem o výstavbě 15-kilometrové trasy v Dubaji. Mluvil jsem i o tom, co to dělá už teď se světovým tiskem a se světovým míněním, s náhledem na naši dopravní technologii. A když půjdeme dál, já jsem avizoval náš 50-denní akční plán a budeme mluvit o tom, že stále potřebujeme financovat. A jestliže se blíží přechod do 14. etapy a potom sami si položte otázku, ze 14. etapy nám zbývá kolik do 15. etapy. Je to jedno číslo a pokud dojde k samofinancování, jakože tím, jakmile se začnou stavět další projekty v hodnotě několika miliard dolarů, že před každou výstavbou musíme, nebo prostě očekáváme zálohu, to znamená, že dojde, jak říkám, k samofinancování a může se stát, že ta 15. etapa se završí velmi, velmi rychle. Tak, jak to avizoval pan Junický teďka v posledním rozhovoru, jestli jste si všimli s panem Kiričenkem na ekotechnoparku v Marinagorce. To znamená, může to být velmi, velmi rychle. A proto já ještě než půjdu dál na tohle téma, pokud teďka budu mluvit nebo budu oslovovat aktivní investory, to znamená investory, kteří chtějí něco pro to všechno udělat, nejenom svoji vlastní investici, ale i tím, že pozvou další investory, tak nás čeká po 15. etapě něco jako, teďka použiju zase slovo pana Anatolia Junického, doteďka nebo do
Do konce 15. etapy to byla rozcvička. To, co nás čeká potom, to znamená třeba investovat investice do vakuových skel, vakuových oken, investice do mostních konstrukcí, předpjatých mostních konstrukcí, investice do humusu, investice do do lineárních městeček, nebo řekněme do ekodomů a další a další. Jenom se pojďme zastavit chvíli linku u investic do vakuových skel. Já si pamatuju, a mnozí z vás určitě taky, když jsme měnili dřevěné okna za plastová nebo kovová. Říkalo se tomu vakuum, oni to nejsou vakuový skla, je to dvojsklo, kde není vakuum, ale jsou tam různé plyny, jako je krypton nebo argon, myslím, nevím přesně. Takže to bylo obrovský boom a myslím si, miliony firem v celosvětovém měřítku se účastnili na výměně těchto oken. A teď si představte, zkuste si představit, že pan Anatolij Junický přijde s něčím, co usiluje celý svět, to znamená dokázat vyrobit vakuové sklo, když vakuum je dokonalý izolant. Dokonalý izolant. S nesrovnatelně větším tempem se budou měnit všechny okna na celém světě. Chcete se toho účastnit? Chcete se účastnit investic? Chcete se účastnit toho, že hodnota firmy, která tohle bude realizovat, bude růst raketovým tempem? A to je všechno o tom, že dnes, pokud se dnes zapojíme, pokud dnes pomůžeme dofinancovat, pokud dnes pomůžeme urychlit to, co se připravuje, nebo to, co se buduje, tak můžeme jít dál. Myslím si, že se to, co jsem jmenoval velmi rychle, nedá srovnat s žádným jiným projektem, který, na který bych si teďka vzpomněl, ale můžu tady jmenovat, abych se nikoho nedotknul. Můžu tady jmenovat třeba, já nevím, investici do penzijních fondů. Jo, takže já se pak k tomu taky ještě dostanu zpátky. My jsme nastavili 50-denní akční plán, který nastaví pro každého z nás, který se ho chce účastnit, systém, kdy oslovíme zhruba 50 lidí, přičemž při 20% úspěšnosti 10 lidí zaregistrujeme. To je ta nejnižší úspěšnost, která je možná. Já i po zkušenostech, ale i po konzultacích s jinými multilevelovými firmami, jako je Amway a podobně, tak jsem tu úspěšnost posunul trošku níž. Já vím, že ta úspěšnost, ať když se podívám na svoji statistiku nebo na statistiku v České republice, je podstatně větší. No, řekněme 35%. Ale zůstaňme u 20%, to znamená, pokud se zapojíme do tohoto 50-denního akčního plánu tím, že si v první řadě připravíme Facebook k tomu, aby jsme ho mohli použít a vyladíme svůj osobní profil na Facebooku. My jsme to nastavili, já myslím, že tohle to jsme nastavili na našem eventu minulý týden. A, takže ty datumy už tady jsou některé prošlé. To znamená, nastavili jsme pro každého z nás možnost vyladit osobní profil na Facebooku, tak jak za chvilku popíšu, a připravit si svůj osobní příběh. To je to, co bylo. Pokud se chcete účastnit, i ti, co jste se o tom zatím nedozvěděli,
tak doporučuji, abyste si to udělali. Já teďka popíšu, nebo za chvilku, ne, teďka popíšu, jak. Ten váš osobní profil na Facebooku by měl vypadat tak, že by tam měla být vaše osoba, vy, když budu mluvit o sobě, tak já, Milan Trčka. Vedle toho mám stránky, facebookové stránky, které se jmenuje Být u toho, /skyway.cz. To znamená, tam už mluvím o Skyway, ale na svých osobních stránkách nemluvím o Skyway, nemluvím o žádném projektu, nemluvím o žádné práci. Tam se prezentuji jako úspěšný člověk, dávám tam fotky, ještě to mám hotový, se omlouvám, ale budou tam v nejkratší době fotky, myslím dnes, zítra, pozítří, z mého života, z mých cest, z mé rodiny, a budu tam prezentovat to, co chci dosáhnout, to znamená své cíle, nebo co mě jakoby naplňuje, všechny mé záliby a tak dále. To znamená ještě jednou osobní profil na Facebooku by měl být vyladěn tak, aby prezentoval úspěšného muže nebo ženu. Ale bez toho, aby jsme tam dávali nějaký projekt. Protože pro cizího člověka, pro člověka, který nezná Skyway, tak pokud to tam dáme, tak je to první, je to jenom návod k tomu, aby si oni vygooglovali negativní recenze třeba. Jo, ale je to hlavně tlak na ně, aby prostě něco udělali, ale nebudí to zvědavost. A my tady potřebujeme v téhle první fázi vzbudit zvědavost. Vzbudit zvědavost, protože pokud ty stránky budou pozitivně naladěny a bude tam, jak říkám, bude tam úspěšná osobnost k vidění, tak to vzbudí zvědavost a já se pak dostanu k tomu, co dělat dál. Takže když se ještě potom vrátím k tomu Facebooku. Potom dojde k kontaktiádě, ta by se měla odvíjet v průběhu 14 dnů od 17.11., kdy v podstatě bychom měli, řekněme, počkejte, já se podívám dál, jestli to tady mám, ano, je to tady, kdybychom měli s určitým systémem komentovat naše přátelé i dostupné facebookové stránky. Měli bychom se zajímat o osobnosti, které na těch stránkách jsou. Měli bychom je lajkovat a mělo by se to všechno dít v určitém pořadí a v určitém rytmu a v určitém časovém období. To znamená, když budu mluvit o tomhle slově nebo zkratce klam, tak ta by se měla odvíjet zhruba týden u jedné osobnosti, která má facebookové stránky. Takže já ho napřed okomentuju to, co se mi tam líbí, pak mu lajkuju jeho fotky, potom následně zase s několika denní pauzou ho požádám o přidání do přátel a to poslední, co by mělo proběhnout, nebo jedna z posledních věcí, která by měla proběhnout, je požádat o schůzku. Všechny kroky je potřeba, jak jsem říkal, pečlivě načasovat a písemně evidovat, tak aby jsme, pokud chceme oslovit, já nevím, já jsem koukal, já tam myslím, a já tady musím říct, že já jsem facebookový amatér, ale víceméně mi to vede manželka, respektive teďka se k tomu přidal i syn. Můj syn se stará můj Facebook a manželka, ale mám tam 300 přátel. Mám tam 300 přátel na mém osobním profilu. Teď nemluvím o stránkách, kde je popsána technologie Skyway.
Takže 300 přátel oslovit je trošku náročné časově, ale i co týče evidence. Takže proto mluvím o tom, že je potřeba to evidovat, písemně evidovat, abych věděl, kdy mám poslat, protože nemůžu poslat koment, okomentovat a hnedka poslat like. Je potřeba to, jak jsem říkal, prostě načasovat, dát tomu jeden, dva dny rozpětí mezi těma událostma, které já tam vyrobím, a k tomu potřebuji evidenci, pokud tak, abych to prostě správně načasoval u všech těch osob, které chci oslovit. No a takže to je ta Facebook kontaktiáda, na to mám, jak jsem říkal, 14 dní, to znamená, jedna osoba by mě měla trvat týden, ale samozřejmě, že nedělám jenom jednu, ale dělám prostě zároveň jich prostě nějaký větší množství, jeden den, druhý den a tak dále, takže se to nějakým způsobem posouvá. No a potom, jak jsem říkal, pošlu zprávu a požádám o schůzku. Takže ještě jedno. Já vzbudím zvědavost. Já nikomu neříkám dopředu, že mu budu v uvozovkách nabízet Skyway, protože dneska nikdo z nás nemá rád, když nám někdo něco nabízí. Ale já zbudím zvědavost v tom smyslu, že prožívám šťastný život s úžasnou rodinou, dávám tam fotky z cest a tak dále. Prostě zbudím zvědavost a vzbudím zájem o tu další osobu přes Facebook. A potom proběhnou tyhle ty čtyři kroky, jak jsem je popsal, a přijde schůzka. Ta schůzka se může odehrávat jakkoliv, prostě v kavárně, říkáme tomu kafičkování, kde se na té první schůzce bavím. Bavím se o rodině, bavím se o zdraví, bavím se o práci, vytvářím vztah, nespěchám, prostě sedím a užívám si toho vztahu. Prostě důležité, velmi důležité je vytvořit vztah. Bez toho, abych nabízel Skyway. No a k čemu to všechno vede, to, co jsem tady popsal? Dokud nedostanu otázku, a co děláš ty, tak o Skyway prostě nepromluvím. Ale já o Skyway nemusím promluvit ani teď. Já v tomhle okamžiku vyprávím svůj příběh. Ten příběh už jsem si naladil na začátku celé akce, na začátku celého projektu, který připravujeme. Ten osobní příběh by měl vyprávět o tom, co bylo v minulosti, co mě přivedlo do pozice něco dělat, co je dnes, jak se cítím dnes a co bude, to znamená, jaký je můj cíl, za čím jdu, o co usiluju. Takže ještě jednou, co mě přivedlo do pozice něco dělat? Může to být množství, já bych tady mohl vyprávět svůj příběh, ale už jsem ho vyprávěl nesčetněkrát, ale možná, že bych ho mohl zopakovat, ale já to řeknu trošku jinak. Já víte, že mluvím převážně o ekologii, protože mluvím o svých dětech, já mám 6 dětí a už se mi množí vnuci, vnoučata a já prostě, mně není jedno, co oni budou dýchat a jak budou žít a tak dále. O tom tady opravdu dneska nechci mluvit, ale můžu ten svůj příběh koncipovat třeba i tak, že já jsem ještě před 10-15 lety, když jsem jezdil do Prahy, tak jsem na kraj Prahy dojel za hodinu. Dneska mi to trvá vždycky 2 hodiny. No, já vím, že tenkrát to nebylo tak úplně v souladu s předpisem, ale dneska je ten bodový systém, ale hlavně je tady prostě nějaký stupeň naplněnosti těch silnic. Víte, co chci říct? Prostě ty zácpy. Já když jsem jel do Prahy na velmi důležitou schůzku tento týden, konkrétně na ministerstvo dopravy, tak já jsem čtyřikrát stál
Ne, že jsem v koloně popojížděl, ale já jsem 4x stál celkem půl hodiny. A to víte, když stojíte, nevíte, co je vepředu, a nevíte, jak dlouho tam budete stát, tak to jsou docela slušné nervy. A na té cestě, kterou já jezdím, to znamená z mého bydliště do Prahy, se mi tohleto prostě nikdy nestávalo. Dneska, to je prostě normální, dneska si ty navigace nařizujeme asi všichni, ale já hlavně proto, ne, že abych tam trefil, ale aby mě ta navigace, dneska už si naštěstí ty navigace jsou tak chytrý, že mě upozorňuje na zácpy a upozorňuje mě na případné překážky a dává mi to na výběr prostě objížďky a objížďné trasy. Takže já jsem prostě, můžeme začít ten svůj příběh tak, že já jsem se rozhodl to tak nenechat. Já chci, aby se tady v té dopravě něco pohnulo. Já chci, aby tady jsme se měli trošku jinak, než se máme dnes. No a pracuji na tom už 3 roky. Dneska se cítím úžasně. Já se cítím tak, že mě to velmi naplňuje. Mě to prostě naplňuje nejenom finančně samozřejmě, ale i tak, že prostě ten vesmír mi to odměnu dává ve formě spokojenosti, štěstí a tak dále. Takže to je to, jak se cítím dnes a moje mise je o tom, to znamená můj cíl, kam chci dospět, já chci udělat všechno pro to, všechno, co jde, co bude v mých silách pro to, aby se tady řada věcí změnila. Já teďka nechci všechno vyjmenovat, ale jde hlavně o ekologii, jde hlavně o průjezdnost našich silnic, jde hlavně o zrychlení dopravy, aby to nebylo tak, že já do Brna mám průměr 62 km hodině se svým autem, který má 280 koní a je to prostě potom otrava, když prostě jedete 50, 55, 60. Takže a jedete prostě ve vlaku, jedete prostě dneska to jsou hlavně kamiony, které nám brání, aby jsme prostě někam dojeli včas. Dneska, když předjedeme jeden kamion, tak před ním je dalších 10 a prostě už se ani nevyplatí předjíždět, takže to mě velmi irituje. No, já jsem tady moc rozvášnil, takže je potřeba svůj osobní příběh si vyladit a ten osobní příběh prostě říkat. Ať to je ekologie, já řeknu ještě tu svoji hlavní variantu, já to musím říct. Já jsem dostal před 3 lety obrovskou výzvu. Já jsem dělal hodně věcí, měl jsem hodně firem. Mě bavilo vždycky rozjíždět firmy, pak jsem to třeba prodal nebo někomu předal. Ale velmi dlouho jsem měl developerské aktivity, stavil jsem bytové domy, hotely, penziony a podobně, nebo rekonstruoval bytové domy, ale nikdy jsem nedostal takovou výzvu jako před 3 lety. To znamená být prospěšný celé planetě, být prospěšný všem našim potomkům. Udělat něco, ať to je, kdyby to bylo takhle malinko, ale udělat něco pro celou planetu. Nikdy jsem takovou výzvu nedostal a já jsem ji před 3 lety prostě přijal. Já jsem tu výzvu přijal a mě trvalo půl roku, než jsem všechny své aktivity prostě opustil, rozprodal. Samozřejmě nebylo to jednoduché, většinou se ztrátou, ale já jsem prostě tu výzvu přijal. Já když jsem poznal pana Anatolia Junického a jeho motivy, tak jsem si říkal, já prostě za tím chlapem prostě chci jít a já za tím chlapem půjdu. Já jsem neměl nějaký finanční potíže, problémy, mě to skvěle nevytáhlo z nějakých, možná spíš naopak, ale viděl jsem v tom smysl, ten obrovský smysl. No a tak to je teda velký zkratce můj příběh nebo i varianty příběhu. No a můj cíl
jak jsem říkal před chvilkou, průjezdnost silnic, to je jenom střípek. Můj cíl je prostě, aby naše děti prostě jednou řekly, no, něco ty naši tátové a dědové tady pokazili, ale oni to nakonec napravili. Oni to nakonec alespoň z velké části napravili. To chci, aby si naše děti řekly. Já prostě bych nemohl dožít s vědomím, že budou říkat, vy jste nám tady předali 10 tun CO2 na každého z nás ročně a tak dále. Takže to je můj příběh. Já už tady koukám na hodiny. Vidím, že nám to ubývá ten čas. Takže vyprávěj svůj příběh. Já ještě nevím, jestli tady... Jo. Buď dobře placeným vypravěčem svého příběhu. To je to všechno. To je to celé, co v podstatě osloví lidi, respektive budoucí investory. To je to všechno, na čem je postavený jakýkoliv referenční marketing. A musím říct třeba ve srovnání, a ještě tohle tady taky řeknu, ve srovnání s jinými marketingy, multilevel a podobně, ta naše odměna, já to tam vlastně mám, já se k tomu ještě dostanu potom. To, co za to my sklízíme, je nesrovnatelně vyšší než u třeba MV a tak dále. Takže vyprávěj svůj příběh, buď u toho, až to bude vyprávět ten, komu jsem to vyprávěl já. To znamená, pracuj nebo mluv i s tím, kterého jsi tam pozval, snaž se být s ním v kontaktu a veď ho a uč ho to, co ty jsi naučil. No a potom, to je to finále, pozvi ho mezi nás. A to je tím by měla končit jedna z etap naší akce, naší 50-denní akce, kdy pozveme investory, které jsme oslovili na naši konferenci a kdy jim nabídneme lístek na naši konferenci. Mimochodem, osobní vzdělávání, to je to nejdůležitější, co dneska je. Já bych chtěl, já tady skoro nenacházím slova, protože znám hodně lidí, kteří prostě si myslí, že všechno umí, všechno znají a že se nepotřebují nic učit, naopak. Já jsem byl na slovenské konferenci MLM, dvoudenní konferenci, tam byli mladí lídři do 30 let, multimilionáři, nebo dolaroví milionáři, kteří třeba v 27 nebo dokonce jeden z nich ve 24 měl tak neomezené prostředky, že začal stavit v Africe školy pro děti ze svých prostředků. Druhý z nich, to byl Nor, 27 roků, ten nevím kdy, ale lítá do Indie a tam staví už několikátou školu pro indické děti. Víte, co tím chci říct? Já tím chci říct, že, nebo to, co chci reprodukovat, to, co oni říkali, když si myslíš, že víš všechno, jsi ztracen. A jestliže, tady jsem si napsal takový hezký přísloví, 10 rybářů na ostrově loví ryby několik století pořád stejně a dva z nich vymění udici za síť. To znamená, že 80%, 8 z nich jsou... Z 8 z nich udělali ty dva nezaměstnané. Takže je potřeba se učit nové a nové věci, je potřeba se učit pracovat s Facebookem. Já jsem tam zaregistroval tu věc, že tihle mladí lídři během svého krátkého života, to znamená třeba 6-8 let praktického života nebo business života, několikrát museli změnit svoji strategii a pořád se učit. A to je dneska velmi a velmi důležité. Takže to je to osobní vzdělávání, kterého součást bude naše konference.
Dneska, jo, tady jsem chtěl poznamenat, že my máme co prodávat. My neprodáváme. Naše cílová skupina je prostě neomezená. Vemte si, že my nabízíme třeba za 115 tisíc korun, v tomhle případě 5000 balíček, investiční balíček, my nabízíme v blízké budoucnosti měsíční rentu 8 700, anebo řekněme do 10 let třeba měsíčně 52 tisíc na dividendách. To jsou příklady, prosím, neberte to jako nosné téma, ale je to příklad, tak jak se to může vyvíjet, i kdyby to bylo za 15 let, ale já vím, že do 10 let tenhle ten druhý příklad určitě bude. Takže máme co nabízet a ta odměna, to, co nám vesmír nabízí za to, když děláme dobro, tak je prostě úžasná. Pokud se pustíte do akce tak, jak jsem nastavil, to znamená oslovíte do 7. prosince 50 lidí, při úspěšnosti 20%, tak máte před Vánocem na bonus 52 tisíc korun. Já vím, že to tak jako úplně jakoby není moc, ale pokud budeme pokračovat, a my budeme pokračovat potom si řekneme jak, tak se ten bonus bude každý měsíc zdvojnásobovat. Takže to je ta odměna za to, když dělám dobro. Tady je naše konference, koukám na hodinky, výborně. Tady je naše konference, jak jsem říkal, 7. až 8. 12. hotel Avanti v Brně. Je to dvoudenní konference, je to konference slavnostní, vánoční, s diskotékou, se zábavným večerem, kde strávíme v naší společnosti Skyvejáku, pardon, prostě v doprovodu hudby a tance, krásný společenský večer. Máme tady i ceny, máme tady pakety, které můžete využít. Můžete si nakoupit se slevou basic tikety nebo VIP tikety. To znamená, buď to budete sedět v takzvaném divadelním uspořádání, anebo v uspořádání, kde budete mít před sebou stůl s ubrusem a s občerstvením. Teď mluvím o VIP tiketu. Já se ještě posunu dál. Tady někde máme i popsané. Ano, tady jsou balíčky, kde pokud si nakoupíte 5 vstupenek, to znamená pro svůj tým vstupenky, tak jedna z nich je VIP automaticky za stejnou cenu. To znamená, platíte 5 tiketů Basic a dostanete, a jedna z nich je VIP, anebo 10 tiketů, když nakoupíte, tak je to o tom, že nakoupíte 2 VIP vstupenky a 8 basic vstupenek. Je to všechno na vás, je to cíl našeho snažení, to znamená, ti z vás, kteří se do toho pustíte aktivně a přivedete 10 lidí na konferenci, tak potom následuje po naší konferenci, po naší slavnostní konferenci následuje zapojení těchto lidí do systému. To už si zase popíšeme třeba potom nebo příště, nebo přímo na konferenci velmi krátce a pokračujeme po novém roce dál. Mimochodem 10 investorů, kteří zapojíte, z toho 2 investoři podle statistik budou dál aktivně rozvíjet myšlenku Skyway a
To znamená, že vám budou rozvíjet vaši síť. To je dneska ode mě všechno. Já jsem rád, že jste mě takhle poslouchali. Myslím si, že celá ta myšlenka pana Vinického a to všechno, co se děje a to všechno, co se zatím nám všem, ale hlavně panu Vinickému podařilo, stojí za to, aby jsme to řekli dál, aby jsme tu myšlenku posouvali, že stojí za to, aby jsme to urychlovali, že stojí za to, aby jsme se na tom podíleli nejenom my, ale aby jsme do toho pozvali další a další investory. Stojí za to, aby jsme udělali kolem sebe šťastné lidi. Stojí za to, aby jsme nastavili mnoho našim známým doživotní stále rostoucí rentu. Stojí za to, aby jsme se stali teď jsem chtěl říct populární, nebo nevím, já vím, že to slovo dík, že toho se tak jako úplně nedočkáme, ale myslím si, že prostě nám nebudou nadávat. Takže stojí za to, aby jsme prostě pomáhali lidem kolem sebe, pomáhali celému projektu Skyway, pomáhali naší planetě, pomáhali našim dětem, aby jsme společnými silami nastavili budoucnost naší planety. Tady ten citát Henryho Forda, já mám moc rád a tím bych dneska končil, s tím bych se s vámi rozloučil. Moc se na vás na všechny těším. Já ještě budu mít, myslím, jeden webinář minimálně do konference. Já budu popisovat, jak jsme se, kolik z nás jsme se pustili do této akce, jak pokračujeme, jaké to má výsledky, jaké to má úspěchy. Samozřejmě jsem s každým, kdo se zapojil do akce a zapojí, jsem ve spojení. Budeme dělat Skypeové spojení a i osobní konzultace a držím palce všem. Takže děkuji všem a mějte se krásně, mějte se hezky, dobrý večer.